Dobrý den, ahoj. Já vás vítám u dalšího speciálního dílu podcastu 21 s Vítěm Lukášem z ABB. Ahoj, Vítě. Ahoj, Filipe. My už jsme se potkali dvakrát, dneska to bude po třetí, dneska to bude speciální, protože máme nachystaný takový speciální díl, ale ještě než se do něho pustíme, tak se zeptám, co je nového? Na mnoha frontách mnoho nového, řekl bych. Z hlediska trhu, tak zákazníci mají neustále touhu investovat, rozšířují výroby a vůbec tam neutuchá nějaký hlad po vyšší robotizaci a automatizaci. Potom dělat věci efektivněji, energeticky méně náročněji. Samozřejmě je to, musím říct, zkouška teda kreativity a mnohdy výdrže v těch trubách, protože s tím, jak došlo k narušení všech řetězců, které do té doby fungovaly a jakýkoliv komponent, který si ještě před 2 lety byl schopen sehnat v řádu třeba 12 hodin, tak dneska je to mnohdy logistická mega show, ale jako daří se nám tady v tomto. Z pohledu robotiky jako takové, tak když jsme se spolu někdy viděli poprvé, tak roboty v logistice byly něčím, co doslova začínalo teprve. Dneska už jich tam nacházíš desítky, stovky a začínají se stávat naprosto běžnou součástí toho procesu. Takže od těch tradičních průmyslových odvětví k tomu, co ještě před tím rokem a půl bylo víceméně embryonické, už se dostáváme k naprosto už svébytnému robotickému odvětví a ať je to teda logistika, tak už se budeme bavit více o službách ve zdravotnictví, jak bychom hned. Takže vidíte tu ekonomickou situaci z pohledu investic, jo, protože investice do robotů jako takových je vždycky investice. To znamená, projevuje se tam nějak ta nálada, která dneska na trhu je, ta nejasnost, to, že firmy neví, nebo naopak cítíš, že celý ten váš segment je a bude spíše anticyklický, protože roboti dokážou zlevnit, zefektivnit a z dlouhodobého hlediska je to vždycky investice, která se vyplatí. Je to kombinace úplně všeho, co jsi řekl. Jo, na jedné straně ano, mnozí zákazníci neví, ale to, co určitě prostě ví, tak, že proti nám hraje demografie. V České republice máme tu 3% nezaměstnanost, to znamená, jakákoliv pracovní síla znamená, že ji musíš sehnat někde jinde, mnohdy za vyšší cenu, než si původně kalkuloval. Zároveň roste určitě požadavek zákazníků po individualizaci produktů, takže tam jakákoliv automatizace a robotizace zvlášť jako dokáže sehrát velice kladnou roli. Když se podíváš například na konfigurátor auta před 15 lety, tak dneska tam máš 3-4 násobné množství optionů, z kterých si vybíráš. A to je hlavně teda díky pružné automatizaci, která je to schopná obhospodařit. Ještě zpátky k tomu, na co se ptal, ten tlak, proč automatizovat a robotizovat, vychází z mnoha směrů tady. Jednak jsme vystaveni pořád silnější mezinárodní konkurenci tady v tomto, a zákaznický apetit doopravdy jako neuhasíná. Některé věci budou určitě přitlumovat, na druhou stranu vidíme rozvoj elektromobility, vidíme elektronický průmysl, jakou rychlostí jede v aktuální době. To je jednoznačný prostě požadavek na automatizaci. Tady tato výroba už se dneska ručně dělat nedá. A je to i o flexibilitě. My jsme se bavili, ještě než jsme začali natáčet, tak jsme se bavili o situaci na trhu dopravy a aerolink, jejich problémy s tím, že byli donuceni nebo propustit zaměstnance, teď je nabírají, nedaří se jim, proto se setkáváme s poměrně náročnými situacemi, takže i ta samotná flexibilita, že ono asi nejde tak, jak v minulosti, že propustím lidi, najmuje, ale spíš o tom opravdu velmi inteligentně řídit celý proces tak, aby byl flexibilní. Ten model, tak jak se s toho dotkl, toho agenturního zaměstnávání, kdy nebyl problém v horizontu týdne navýšit počet lidí u tebe ve výrobě třeba o 100, 150 a šlo to, tak ten už tady není. Jednak zase některé vazby se zpřetrhaly, ale obecně tím, že ekonomiky rostou a těch lidí v Evropě rozhodně nepřibývá, tak se už dneska dostáváme tady v tomto do situace, kdy skutečně robotizace je jasná odpověď na to, jak tu výrobu udělat nejenom kvalitnější, ekologičtější a stabilnější, ale i víc imunní v určité závislosti na tom lidském faktoru. Jsi potom schopen provozovat mnohdy ty výroby 24x7 bez jakéhokoliv přerušení, takže všechny ty sny o tom, že v některých částech může být zhasnuto, tak už dneska nejsou pouze sny, ale takové výroby už dost opravdu jsou i v České republice. To je dobrý.
Tak jsme se dostali plynule k tomu našemu tématu a to jsou roboti. My jsme řešili spoustu téma vzdělávání, udržitelnost další a roboti se prolínali, protože přece jenom je to váš biznis, ale my dneska zasvětíme celý ten rozhovor do robotům a proto se na to těším. Já věřím, že je potřeba, aby všichni lidé měli přehled o tom, kde všude už roboti jsou, kam zhruba směřuje technologie z roboty spojená a také, jak se připravit na budoucnost, kde roboti budou běžnou součástí naší životu, ať už v práci nebo mimo práci. Já bych chtěl možná začít tím, že se podíváme, kde vlastně se nacházíme dneska. Jaký je vlastně stav robotizace, ať už je to globálně, ať už je to tady v tom našem regionu, možná i podle typu společností. Tak jak to vidíš z pozice ABB nebo vůbec z tvé zkušenosti? Já si pomůžu jenom pár indikátory, aby jsme se nepropadli příliš hluboko do čísel, ale ono, pár z těch čísel dokáže tu situaci rozjasnit velice rychle. Existuje jeden takový poměr, který nám říká, kolik je v jednotlivých zemích instalovanou robotů na 10 000 lidí pracujících v průmyslu. A tady vidíme, že Česká republika se krásně vyšla do první dvacítky, jako držíme tu 20. pozici ve světě. Kdybychom si měli porovnávat s ostatními zeměmi v našem regionu, tak to srovnání pro nás pořád nevypadá špatně. Je ale potřeba se podívat trochu, co je víc za tou oponou, to, že tady máme velice silný automobilový průmysl, který je přirozeně tahounem té vyšší úrovně robotizace, což samozřejmě nám následně říká, že mimo ten automobilový průmysl to bude výrazně horší. A to je právě ta bolavá pata českého průmyslu, kdy voláme po tom, že nejsme schopni dále růst, protože nemáme lidi, ale ve výsledku je to zanedbaná automatizace, když si to člověk překlopí ještě z druhé strany. Když se budeme porovnávat tady se zeměmi, jako je například Německo, tak vždycky skončíme v té jednoduché levné pasti, že je tam výrazně dražší pracovní síla a silný domácí kapitál, který rozhoduje o investicích, což vždycky není případ České republiky. Ale tady toto srovnání by hodně kulhalo, protože když se podíváme hned vedle kousek na Čínu, tak ta se z místa číslo 25 ještě před 2-3 lety dokázala dostat někde na 9. příčku. To znamená, Čína má dneska více instalovaných robotů na počet zaměstnanců v poměru než Česká republika. To znamená, ta soutěž v ceně práce, která tady 30 let nějakým způsobem prostě fungovala, tak samozřejmě člověk není schopen porazit robot nebo automata. Dostáváme se do závodu, který se svým způsobem nedá vyhrát. To znamená, závěr z toho určitě více se tady do tohoto opřít. Myslím si, že v mnoha dnešních podnicích už je jasno, že ti lidé nejenom, že nejsou, ale že i nebudou v nejbližší době. A proto jako cítíme i ten hlad mnohdy. Ty firmy třeba ještě přesně neví, jak na to, ale touhu s tím něco dělat, tak tu teda výrazně mají. A my, když se podíváme, tak samozřejmě já taky nechci zabředávat moc do čísel, ale samozřejmě Asie roste o trošku víc než evropské země, což asi víme, že hlad po inovacích zemí jako Jižní Korea a i samotná Čína, Japonsko je obrovský. Cítíš, že je to něco, co nás bude v budoucnu, nebo že by nás mělo trápit? Ten boj mezi robotizací tady v těch státech vyspělých Singapur, Japonsko, Jižní Korea versus tady ta naše tradiční Evropa, tak jak to vidí z pozice ekonomické do budoucna? Ty země, které jsi jmenoval, jako třeba Japonsko, Singapur, Jižní Korea, oni mají ohromnou sílu v tom, že nejenom, že jejich ekonomiky jsou vysoce automatizované, ale zároveň hodně inovativní. To znamená, v jedné zemi nacházíš výzkumná centra, ale zároveň i tu vysoce automatizovanou výrobu, což dohromady dává neskutečnou konkurenční výhodu. Jo, nám tady v Evropě chybí mnohdy hlad po těch inovacích. Jo, to znamená, ta rychlost, jakou postupujeme, tak už dneska nekopíruje to, co vidíme právě na východě a je potřeba přidat tady v tomto. Na druhou stranu zázemí k tomu máme. Máme tady spousty kvalitních univerzit, výzkumná centra, státy i včetně Evropské unie štědře dotují mnohé výzkumné programy a je tady dlouhodobá průmyslová a vědecko-výzkumná tradice, takže je na čem stavět, je na co navázat. Rozhodně to není situace, která by zaváněla nějakou beznadějností, ale potřeba se do toho více opřít. A v případě té výroby, ano, jako
přestat spoléhat na použití pracovní síly, protože soupeřit někde s dělníkem v Ázii, anebo dneska už s automatem v Ázii, cenou české práce, tak vidíme, že to nikam nevede, především ve chvíli, kdy ten český člověk ani není na tom trhu. A my jsme teď v Magenta Experience Center od společnosti T-Mobile. Za námi sice diváci a posluchači to nevidí, tak vidíme 10 3D tiskáren. No, samozřejmě robotizace není jenom o tom, že mám něco hotového a to automatizuji, ale vlastně můžu to použít, že v prototypingu a vlastně dneska už skoro ve všem, v inspekci kvality. Ty jsi řekl hodně zajímavou věc, a to je, srovnáváme pracovní sílu versus práce robota, což mě přivádí k takové té klasické otázce a obavě, jestli tedy nás nenahradí stroje, protože jednak vidíme, že procento pracovních míst, které budou ohroženy automatizací, jdou stále narůstá. Dokonce dneska, když si do Google zadáte Will my job be automated, tak se vám ukáže, s jakou procentuální pravděpodobností ta vaše práce bude automatizována. Co z tvé zkušenosti jsou témata, které budeme muset v souvislosti s tím řešit? Je to podle tebe problém? No, v první řadě nebát se toho, protože je to naprosto přirozený odraz technologického vývoje. Když jsme se už spolu v minulosti bavili o tom, kolik desítek procent lidí pracovalo ještě po druhé světové válce v zemědělství, tak možná nikoho nenapadlo, že se povedou tady tato vysoká procenta transformovat někam do průmyslu. Tehdy to bylo téměř nemyslitelné, protože skutečně byly to vysoké desítky procent. A ti lidé se nikde neztratili. Jsou dneska v jiných průmyslových odvětví a úplně stejně to dopadne s těmi tradičními výrobami. To znamená, co půjde automatizovat, bude automatizováno. Samozřejmě nová místa paralelně s tím vznikají a vznikají lepší místa. Jo? Není to pouze o tom, že tady ještě pořád máme desítky, stovky tisíc míst, kde by člověk ani neměl fungovat. Jsou to lakovny, slévárny, kovárny, to jsou... A my se můžeme rovnou podívat na video roboti dělající velmi špinavou práci. Takže... Filipe, pro představu, toto video bylo natočeno 2 týdny potom, co se ta instalace spustila a vše, co bylo kolem, tak bylo zářící novotou. Takhle to vypadá po 2 týdnech tady v těchto provozech. A z podstaty těch provozů jako takových, protože se tam samozřejmě používají různé mazací kapaliny a tak dále. Takže toto ještě když se dělali lidé konkrétně. Takže toto bylo 14 dní předtím čisté. Pokud nás jenom posloucháte, tak si dívám na velmi, velmi drsný provoz. To jsou Vítkovice železárny, kde robot posouvá to železo ještě žhavé po výrobě. Jasné, že toto lidé nechtějí dělat. A ono, když se nad tím zamyslíme, tak ani takové ty práce běžné, že podávám jednu věc z jedné strany na druhou, tak už vlastně lidé by neměli dělat, nebo neměli by chtít dělat. Přesně k tomu zdravotnímu aspektu je tady ještě ten stereotyp té práce. To znamená, vytvořili se díky automatizaci a robotizaci mnohem, mnohem zajímavější práce. K tvému dotazu, jak to uchopit, protože ta rekvalifikace nenastane sama. Neočekáváme, že někdo se doma sám přeškolí z operátora na jinou práci, takže určitě do toho kromě státu bude hodně vstupovat i samotná soukromá sféra. To znamená, podniky jako takové, předpokládám, že budou mít svá takzvaně prostě rekvalifikační střediska a budou ty lidi neustále posouvat dál, protože nebudeme se bavit třeba o jedné rekvalifikaci v průběhu celého pracovního cyklu člověka, ale možná o pěti. No, takže potom už to doopravdy bude dávat smysl, aby si to přímo průmysl z části organizoval sám, protože nejlíp bude vědět, jaké výrobní plány ho čekají. Mimochodem, já když jsem tam ukazoval tady ty čísla a vidíme tam země s nejvyšší mírou robotizace, tak oni mají taky relativně nízkou nezaměstnanost, takže ono se ukazuje, že to možná ani problém nebude, ale možná se jenom zeptám, když se díváme na to velkého robota, kolik lidí ho ovládá dneska? Kolik lidí musí pracovat na takovém robotovi? Nebo jak moc je náročné udržovat ho v chodu? To je úplně laická otázka. Toto je konkrétně linka, kde těch robotů je přibližně 8. To znamená už od počátku manipulace s tím horkým materiálem až po svěšení z automatické lakovny na té lince dělá pár lidí. To znamená, když od počátku je všechno, a konkrétně třeba tato linka byla navržena ve virtuální realitě, ve 3D. Byť je to provoz, který se spouštěl už někdy v roce 2008, ale tehdy za ní byla skutečně jako silná vize managementu Vítkovice Cylinders a tak, jak byl navržen, tak usnadnil samozřejmě celé to projektování a programování dopředu.
a je to více méně dneska bezobslužný provoz. Super. No tak to má vypadat. No, když se podíváme, kde všude roboti jsou, tak my se dostaneme k těm průmyslovým aplikacím, ale mně se líbí, že oni to nejsou jenom ty výrobní aplikace, ale my opravdu vidíme, roboti jsou velcí, malí. Možná jaký je dneska takový jako velký robot váš, kolik dokáže uzdvihnout, mohl bys třeba přiblížit něco ze zákulisí těch vašich velkých průmyslových robotů? Velcí roboti jsou, typicky to jsou ti miláčci televizních kamer, které většinou vidíš, když jde v televizi spot někde, tak jsou tam doopravdy ti velcí roboti, kteří svařují karoserii tvého budoucího auta a podobně. Tak z kategorie těch největších robotů tam se bavíme o nosnostech bez problému kolem 1000 kg, kteří už manipulují třeba i z částí doopravdy karoserie. Dneska u těch nejmenších, no tak tam se pohybujeme v řádu naopak zase prostě dekagramů. Kdyby šel do oblasti zdravotnictví, tak tam se ani o žádných nosnostech nebudeme bavit, ale bude to naopak o velice vysoké přesnosti, o zacíleném navedení tady tohoto robotu, takže vždy na určitou aplikaci toho správného robota. Takhle by zněla odpověď. A jsou ve vesmíru, jsou v oceánech. Já jsem četl článek, kde robotická síť od takových těch mořských dronů po hlídání vln všeho. Dneska ráno jsem přidal tady ten obrázek, který mě teda zaujal, a to je, ono se tomu říká spermbot. A je to strašně zajímavé, že je to nanobot tak malý, že vlastně jako dotlačí spermy až do vajíčka. Jako, což je neuvěřitelný. Vůbec ten pojem nanobotů pochází ze zdravotnictví, nebo nejčastěji teda jsou používány tam, protože jako transportéry léčiva přesně do toho místa, kde ho potřebuješ. Protože pokud aplikuješ medikaci tím, že prášek, dejme tomu, vypiješ, že on se ti následně rozpouští v žaludku, tak působí komplexně na celé tvé tělo a možná i tam, kde by původně třeba lékaři nechtěli. Takže tady tímto cíleným zaváděním té látky do míst, kde je opravdu potřeba, tak jsi schopen ochránit zbylé části těla a zvyšuješ efektivitu jednoznačně. Super. No a my vidíme, že se tam opakuje jedna věc. Jednak je to daleko přesnější použití, jednak je to samozřejmě opakovatelnost 24/7 a stejně tak podmínky, kde člověk by asi neměl být, jako tady na Marsu nebo v oceánu. Ale když se vrátíme k tomu tématu těch nejčastějších použití, ty jsi zmínil takovou tu, a samozřejmě já jsem ji tady musel dát někam a určitě se to prolne, takovou tu klasickou robotickou linku. Takže výroba a automotiv byl vždycky driverem automatizace inovací. Co jsou další aplikace, ve kterých se dneska používají, ať už vaši roboti nebo roboti obecně? Z těch hlavních velkých driverů, tak s automotiv velice směle dneska soupeří elektronický průmysl. Díky hlavně kadencím a jak jsme se bavili, kastomizaci. A taky té miniaturizaci, že jo? Že tam už asi člověk nebyl schopen skládat. A rychlým cyklům například, kde už opravdu ten člověk ani nebyl fyzicky schopen fungovat tady v těchto provozech. Ale z těch ostatních, to pole je opravdu nekonečné. Jak jsme se už toho jednou dotkli od někde paletizace a automatizace zemědělského podniku přes manipulaci s tvou budoucí rychlovarnou konvicí, kterou budeš mít doma, až po lakování někde notebooků a tak dále. To znamená, spíš těch aplikací, které nejdou dělat roboticky, tak výrazně ubývá. Jo, souvisí to nejenom s tím, že roboti toho více umí, ale hodně i z periferii, které jim je osazuješ. To znamená, kamery velice přesné, například tady to je konkrétně jako měření takzvaným prostě bílým světlem, kdy dokážeš dělat inspekci dílů. K tomu samozřejmě ty kamery dneska jsou menší, mají vysoký výpočetní výkon v reálném čase. Mnohé z dalších prostě aplikátorů, které kolem a senzoriky robotů obsazuješ, tady například máš automaticky někde naváděné úklidové vozítko, vidím vpravo nahoře. Takže to je taky prostě oblast, která většinou byla raritou někde před 5-10 lety. Dneska a už to máme i doma, čo? Dneska to máme doma. Sklady, obrovské téma, to znamená, ať už je to přesouvání výrobků nebo takové ty vozíky, s čímž i české firmy hodně kooperují. Co jsou třeba takové zajímavé věci, které řešíte v ABB? A nevím, jestli můžeš zmínit třeba konkrétní firmy, ale třeba právě i projekty, kde
třeba to pro vás byla nějaká nová instalace, nová zakázka nebo nějaký podnik, který třeba donedávna se ještě automatizaci vyhýbal a teď s nimi řešíte nějaký plán na robotizaci? Ty jsi lehce naťukl logistiku, tak tam to mnohdy ani nebylo o neochotě těch majitelů, že jsou to většinou velcí operátoři v logistice automatizovat. Oni věděli, že to budou potřebovat, že jsou příliš závislí právě na výkyvech i sezónních. Před Vánoci potřebuješ těch lidí v logistických centrech násobky než během třeba letních dovolených a podobně. Nicméně sorta těch zásilek, to znamená od nějaké velké krabice až téměř po malou listovní zásilku, tam hodně dlouho vytvářela přirozenou bariéru určité robotizaci. No, aby ten robot byl schopen pojmout skutečně ten velký těžký balík, kde si objednáš třeba kolečkové brusle a vedle toho miniaturní nějaké polepky prostě z e-shopu. Ale i tady toto už je dneska řešitelné zase hodně za pomocí těch zmíněných kamer, které v té veliké rychlé kadenci dokáží nasnímat, rozpoznat obrázek, změřit dokonce velikost a přesně toho robota poslat na střed ty zásilky. Jo, takže všechno toto už se dneska děje. Já už jsem o logistice lehce jako hovořil prostě na začátku, že už tam roboti zdomácnili tak, že to pro ně není dneska cizí odvětví. Z ostatních projektů vždycky vlastně hodně potěší takové ty kuriozity, jako když se třeba bavíme o tom zemědělství. Jo, konkrétně. Takže jakékoliv aplikace tady v těchto, do této doby tak tradičního odvětví, kde by si tu automatizaci nepředstavoval, tak tě vždycky potěší. Ale nakonec, když tam přijedeš a bavíš se s managementem toho zemědělského podniku, tak zjistíš, že tam nejseš první, kdo je tam prostě za automatizací. Že co oni už dneska mají nainstalováno na vlastních postříkových a secích strojích a traktorech, tak jsou taky velice vyspělé kamerové systémy. Například já jsem teď viděl, že jeden z největších výrobců traktorů zakoupil startup, který mu má pomoci skutečně jako k automaticky říditelnému stroji. Malý startup za 300 milionů dolarů. Jo, takže tady jde prostě vidět doopravdy, jakou budoucnost a jaký důraz ty firmy v tom vidí. Takže doopravdy to spektrum je nekonečné. Já bych spíš řekl, Filipe, že krása na robotice je v tom, že si dokážeš ty aplikace sám najít a mnohdy vymyslet. Někdy do té doby to bylo naprosto automatizací takzvaně nepolíbeno, ale dokážeš tam najít ten projekt. Jo. I proto spousta lidí v tomto oboru funguje. Což mi přivádí k myšlence, že zase potřebuješ mít kompetentní lidi, aby byli schopni s tím robotem pracovat. Jak jsou na tom ti roboti z hlediska nějaké rekonfigurovatelnosti? Chápu, že když je nějaký vysoce specializovaný robot ve výrobě, který otáčí kapoty, tak ho asi nemůžu poslat do logistiky, ale vidíš i ten trend toho, jak jsme se to mluvili, low code, no code, toho, že já jako běžný zaměstnanec JZD, tak bych si byl schopen nějakého robota opravdu předělat tak, aby třeba mohl během jara dělat jednu činnost a pak během podzimu třeba úplně jinou? Zažili jsme v České republice robota, který putoval mezi několika cukrovary a kde zrovna byla aktuálně prostě kampaň, tak tam paletizoval cukr a bez nějakých velkých prostě rekonfigurací. Nicméně mechanicky toto na místě dneska ještě možná není, ale říkám dneska. Jo? Takže bavíme se v roce 2022. Já věřím, že na to jednou dojde, ale technicky je to samozřejmě možné. S jakýmkoliv jednodušším prostě zásahem robota přestavit na jinou konfiguraci softwarově, tak samozřejmě roboti jsou dneska velice vyspělí, kdy my se snažíme, aby ten robot vůči tobě, jako konečnému zákazníkovi, se jevil tak nejjednodušším způsobem, to uživatelské prostředí, jak je to možné. Aby veškerá ta komplexita a výpočetní výkon zůstal skryt za tou oponou toho velmi přívětivého uživatelského rozhraní, aby se dneska lidi byli schopni toho robota například programovat tahem ruky, kdy si ho vodí a pouze na tabletu klikají na pozice, mezi kterými by ten robot měl jezdit. A to už není to znamená, neprogramuju tam nějaké souřadnice. Ne, skutečně grafické rozhraní na tabletu spojeného s tím robotem, pouze ho navádíš, zapamatuj si pozici, otevři, zavři, chapadlo a podobně. No, jsou to i ty fáze robotizace a my se asi k ním pak ještě dostaneme, že na začátku to byly relativně hloupé stroje, dneska jsou to koboti, nějaká spolupráce a ta budoucnost bude i hodně automatizovaná, takže je to i tak, že už dneska
pracujete s nějakou podobou umělé inteligence, z toho, že ten robot se sám učí a je schopen pak třeba, i když ho naučím něco, se přizpůsobit té aktuální situaci, pokud tam má kameru nebo nějakou takovou technologii? Taky jsme několik takovýchto startupů koupili v posledních 5 letech a přesně se jde tady tímto směrem. To znamená učení se jako automaticky a ne pouze v případě robotu jako takového, ale právě těch aplikací kolem. Super, my se posuneme, protože už se dotkneme toho, že se objevují nové aplikace. Já tady mám zrovna, nevím, proč se objevil v Brně nějaký divný čišník, robotická ruka, ale proč zrovna v Brně. Ale jsou nové aplikace. Ty jsi zmínil zemědělství. Já tady mám fotku. On se jmenuje FarmBot, je to open source a je to něco, co si každý může objednat domů. Takže taková jako zmenšení. A tam je zajímavé to, že ten robot jednak tam sází rostliny, pak je zalívá, on vytrhává plevel, takže je tam nějaká kamera. Mě to fascinovalo, když jsem to poprvé viděl, ale je vidět, že opravdu že se ta distribuce robotů dostává i do běžné populaci, běžným lidem. Samozřejmě vznikají tady velmi specializované věci, tak možná, jestli bys mohl něco říct o těch nových aplikacích, kde třeba i ty vidíš nějakou zajímavost, protože i třeba tady česká firma IC Industrial přišla s farmou na 3D tisk betonu, takže 3D tisk, obsluha zákazníků. Já si dokážu představit, že jsou to spíš jenom takové spíš pro ukázku a pro inspiraci, ale myslím, že do budoucna to ty aplikace budou přesně takové. Já si myslím, že ten 3D tisk už je velice blízko tomu, čemu říkáme industrializace. To znamená, kdy tady tato aplikace bude používána mnohdy třeba na méně sériové objekty, ale zase s vysokou variabilitou, protože v případě toho 3D tisku není žádný problém tu aplikaci a ten samotný koncept rychle přeprogramovat. Hodně to souvisí, není to pouze o robotickém odvětví jako takovém, ale tady se ruku v ruce spolupracuje i s výrobci betonových směsí, protože velká část vlastně toho zarání je na tom, aby ten beton správně prostě tekl a tvrdl a tak dále. Takže je to, řekl bych, multikulturní disciplína, tady toto. Ale ty jsi tady tím otevřel ještě další zajímavou oblast, a to je dlouhodobý hlad stavebnictví po robotech jako takových, kdy je to opět obor, kde příliš už dneska lidé nechtějí pracovat, v létě je příliš horko, zase v zimě na té stavbě taky. Není příjemně práce, je to těžká mnohdy mimo domov. Takže i velcí giganti oslovují robotické firmy s tím, že potřebují konkrétní aplikace už dneska robotizovat. Hodně se tady v této oblasti dělá. Mnohdy spíš třeba narážíš na problémy, jak toho robota na to staveniště dopravit. Dnešní roboti jsou až příliš přesní pro stavebnictví. Naopak to stavebnictví nepotřebuje přesnost jako někde v automotivu, ale naopak větší robustnost. Je to velmi prašné, abrazivní prostředí, to znamená, aby ten robot tam doopravdy přežil a dal se jednoduše transportovat. Ale já věřím tomu, že nebude trvat dlouho a roboty i na těch stavbách pro specifické aplikace najdeme. Jo, pokud bys měl například vrtačkou vrtat stovky děr někde do stropu, no tak to už jsou dneska aplikace, kde se experimentuje. No, my se můžeme podívat. Já tady mám video zase z vašeho projektu pro Schindler, výrobce výtahů, kde vlastně byla to přesně tady ta aplikace, že jo? Mohl bys to přiblížit divákům a posluchačům? Aktuálně nacházíme se ve výtahové šachtě, kde předtím, než tam nakonec bude ten krásný výtah, do kterého nastupujeme, tak se samozřejmě instalují různé koleje a zádržné systémy. No a teď si představ, že v té vyšší budově tam ten člověk pobýval doslova několik dnů, než navrtal veškeré ty stovky kotevního tvoru. Dneska se tam spustí robot s laserovým zaměřováním, výměnými vrtáky a celými sety a je schopen to v podstatě autonomně udělat. Jo? Takže i tady tímto už směrem experimentujeme. A zase, to vlastně jenom další periferie, kterou já na toho robota dám a můžu ho používat zase úplně jinak. Takže bude se to posouvat. Je zajímavé to, co jsi řekl, že třeba v tom stavebnictví není potřeba až zase tak přesné, že potřeba spíše to přizpůsobovat. Ale taky si řekl, že to je multikulturní zážitost. Takže
Jak dneska vlastně probíhá spolupráce tady na těch projektech? Předpokládám, že vy jako lídr tady v té oblasti, tak musíte být pravidelně oslovováni, ať už startupy nebo firmami, které s tím experimentují. Bavíte se i s ostatními zeměmi, sdílíte nějak know-how o tom, jaké projekty se tady v těch inovacích dějí a jaké třeba můžete nabídnout zákazníkům? To je opravdu globální hra. Jako, tak, jak to naťukl, tak to probíhá. Mnohdy i některé z typů robotů už jsou vyvíjeny od počátku s tím, že se sledují trendy v některých průmyslových odvětvích. Když uvedu příklad právě pro elektronický průmysl a tak dále, tak už ten samotný robot některý byl vyvíjen s tím, že jeho domov bude hlavně v elektronickém průmyslu. U těch největších robotů, kde jsme se zmiňovali o manipulaci třeba už s hotovou karoserií prostě auta, tak bylo jasné, že to bude buď tady tato oblast, nebo někde těžké strojírenství. Takže jako to předurčení už tam mnohdy je. Sdílení toho vývoje, tak je to podobné jako dneska už i v jiných disciplínách. Vždycky snažíš se o to, abys vyvinul něco, co bude globálně aplikovatelné nakonec, kde to nebude zacíleno pouze na nějaký úzký segment. Těch hráčů je tam v tom vždycky, jak jsem to třeba popisoval s tím betonem. Když se věnujeme laserovému svařování, tak už od počátku komunikujeme s výrobci hlavními prostě laserů a tak dále. Jasně. No a i to nám ukazuje, že budoucnost inovací ve spolupráci, protože asi ta specializace už dneska je tak silná, že vy asi nikdy nebudete vyrábět beton, že na druhou stranu stavební firmy a Wienerberger a podobné asi nikdy nebudou vyrábět roboty. Když se podíváme i mimo práci, já když jsem se nad tím tématem zamýšlel, tak já jsem přemýšlel těmi nadpisy, tak vlastně pro robota je vlastně všechno práce, i to, co není práce, ale já teď narážím na jednak váš projekt, kterým jste tady vyráběli umělecké dílo, což já jsem si říkal, vlastně není to práce, to umění, ale pro robota je všechno práce. A stejně tak se dívám i na ty aplikace, které jdou mimo průmysl. To znamená, velké téma v Japonsku je mnoho lidí osamělých, takže tam už jsou dneska humanoidní roboti s lidskou tváří, kteří dělají společnost lidem a baví se s nimi. Roboti dělají umění, jsou všude, tak kde všude třeba ty vidíš zajímavou, nebo jestli bys třeba mohl popsat tady ten váš projekt s Federico Diazem? Federico Diaz nás poprvé oslovil někdy před 6 lety. My jsme od počátku měli představu o uměleckém ateliéru, tak jak jsme si ho my jako technici dokázali představit. Nicméně seznali jsme, že je to člověk, který už svá díla instaloval doslova po celém světě a má za sebou plně funkční firmu i techniku, kteří jsou schopni dneska už ty roboty programovat, kteří udělali společně právě s firmami na výrobu betonových směsí za několik let tolik práce, kdy na ten projekt už byli připraveni. Když nás oslovili jako ABB, tak už vnitřně věděli víceméně, co chtějí. A Federico Diaz pomocí robotů dokáže udělat tak nádherné kontury, které by jinak ani udělatelné nebyly. Zase opět všechno dopředu naprogramované ve 3D, a robotem už to jenom potom přenášíš do té reality. Takže doporučuji podívat se někde na výdechy na Letné, které tam jsou, anebo například na Bořislavku, kde je obrovská instalace Federika vytvořená právě roboty. Takže je to skloubení několika věcí dohromady. Jo? Počínaje tím, že jinými technologiemi by se to dělalo velice těžce, přes opravdu tu překrásnou práci se speciálním betonem až po umělecké kontury. Je zajímavé, že já jsem si vždycky myslel, že a když jsem se bavil s našimi klienty, tak jsem se ptal a diskutovali jsme, jaké profese budou nahrazeny strojem, jaké naopak ne. A jeden z těch typů profesí byla kreativní profese, ale teď nedávno se objevil generátor umělé inteligence DALL-E, kde DALL-E, a když si to vygooglujete, tam zadáte pár slov a on vám vlastně vytvoří obrázky. Takže můžete říct třeba velbloud jedoucí na Slovanovi a umělá inteligence vytvoří ze všech různých obrázků a já jsem si uvědomil, že možná kreativní profese budou taky v ohrožení. Že ve spojitosti s tím, že se vlastně zase přidá technologie, tak to dostane úplně nový rozměr
a nezůstane jenom u toho obrázku. Možná to opravdu, nebo ne, možná vidíme, že se to pak prokáže nebo dostane i do toho fyzického světa. Takže určitě se běžte podívat. No a kde ty třeba vidíš tato propojení člověka a robota? A ty nemyslím přímo propojení, ale vůbec využití humanoidů, nebo děláte třeba i dneska roboty tak, aby třeba vypadali přátelštěji. Je to pro vás i téma, aby to nebyly jenom takové ty chladné stroje? Pro nás tady to bylo základní zadání u robota Yumi, který pouze tím, že mu chybí hlava, tak má daleko k lidské siluetě, ale má dvě ruce, stojí na podstavci, protože od začátku jsme počítali s tím, že to je robot, který bude ruku v ruce mnohdy prostě na jednom výrobku spolupracovat s člověkem. No, takže už tak to byl konstruován. V případě humanoidů, které jsi zmiňoval, jako tady musím říct, je naprostá jako posedlost těmito roboty už historicky, hlavně v Japonsku. Musím říct, že Japonci vůbec mají k robotům velice prostě zajímavý vztah. Když jsi promítal statistiku právě množství instalovaných robotů v Japonsku, oni před automatizací a robotizací nemají vůbec žádný vztah. Naopak, jako čím více prostě robotů a automatizace, ne sebeúčelně, ale čím vyšší prostě stupeň, tak tím i ta společnost je na to pozitivně nastavená tady. Takže pro ně použití humanoidů, a je to velice dobrý, řekl bych, sociologický exkurs do Japonska, protože je to jedna z nejvíce stárnoucích populací, ale zároveň bohatých, která cítí, že má potřebu se o ty starší postarat, a roboti v tom určitě jednou budou roli hrát, jo. Ať už tím, že ti budou přivážet jídlo například, nebo budou měřit teplotu. Zase to pole je tady nekonečné, jak už jsme se dneska toho párka dotkli. Nebo budou tvojí společnosti. Nebo můžou být. Osamělost je velké téma a my se možná nad tím můžeme trošku, nebo někteří lidé možná řeknou, že to není možné, ale přece jenom pro seniora, který bude sám, nebo tam má nějakého humanoida, který s ním občas prohodí pár slov, tak jako i to je lepší než nic. Ty jsi mluvil o Yumim, máme ho tady. Co to je za aplikaci? On dělá na nějakých spínačích, to znamená, je to kobot, dělá s člověkem? Toto je skutečně aplikace, kde jak robot, tak člověk sdílí jednotlivé operace na společné výrobku. Jsou to zásuvky a vypínače, česká stopa zde, je to náš výrobní závod v Jablonci nad Nisou, s více než 150 letou tradicí dneska, a kobot tam takhle funguje přímo na několika pracovištích, kdy vidí, že jsme ze strany člověka odebrali ty nejvíc zdravotně ohrožující operace. To znamená vkládání těch malinkých pružinek, které samozřejmě nejsou vůbec šetrné vůči tím karpálním tunelům a tak dále. Takže to jsme předali robotu a člověku jsme nechali tu část práce, která nebyla dobrá z toho robota prostě odebrat. Vypadá to velice jako sehraný tým. Tak kobor je vlastně kolaborativní robot. Je to i... Jak je to s bezpečností? Jsou roboty dneska vybavené nějakými senzory, aby náhodou nedošlo k nějakému úrazu? V případě těch kolaborativních robotů, tak trendem je jednoznačně osazovat senzory. Samozřejmě ta bezpečnost je nakonec vždycky dána tím, jak je udělána celá ta robotická aplikace. Můžeš mít 100% bezpečného robota osazeného všemi senzory, nicméně pokud mu dáš do chapadla ostrý šroubovák a člověk bude pracovat v jeho blízkosti, no tak už to samozřejmě bezpečná aplikace nebude. To znamená, my tady vždycky děláme kompletní posouzení, máme v našem týmu i experty na robotickou bezpečnost. Ku příkladu, existuje celá silueta tvého těla, která specifikuje, jakou silou můžeš na určitou část těla zatlačit. Měří se to velice přesnými siloměry, to znamená samozřejmě tlak vyvinutý vůči tvému zápěstí je naprosto jiný oproti tomu, co si můžeš dovolit vůči oblasti pod krkem a tak dále. Takže je zatím dneska už hodně regulativ, norem a tak dále. Ještě lehce ke kobotům. Toto byla právě ukázková aplikace, kdy jak člověk, tak robot sdílejí operace. Když koboti začínali před pár lety,
tak mnohdy byli nasazováni tam, kde dle nás nebyla ta jejich nejvyšší přidaná hodnota. To znamená, mnohdy se zase objevili někde za plexisklem, zákazníci od nich očekávali vyšší rychlost, než jakou ve finále měli, protože kobot z principu vždycky bude pomalejší než tradiční robot díky bezpečnosti. Takže mnohdy to u zákazníků vzbudilo jistou dávku rozhořčení, že tam nedostávají takový výstup, jaký nakonec od toho očekávali. Nicméně bylo to právě tím ne zrovna nejlepším způsobem použití. Já očekávám hlavní parketu kobotů mimo automobilový průmysl, přesně v malých středních firmách, kde dneska lidé stále ještě provádí ty rutinní operace, kdy překládají materiál někde z jedné strany na druhou, tak toto určitě bude oblast, jako kde koboti zastoupí. No, už jsme se dostali k tomu tématu. Kam to směřuje? Takže ty jsi samozřejmě ambasador robotiky, takže je přirozené, že vidíš v robotech velký potenciál, ale jak to bude vypadat v budoucnu? Budou podle tebe i opravdu vysoce inteligentní roboti s umělou inteligencí, se kterými se budu bavit a oni pro mě budou dělat práci, kterou já dneska dělám ručně? Tak když vidíš, jak už daleko dneska dostoupili někteří asistenti, jo, na jaké úrovni máme rozpoznávání obrazu, rozpoznávání hlasu, tak určitě budou. Je to jenom otázka, kolik to bude let, stejně jako se bavíme o časových horizontech, kdy budeme mít samoředitelná auta dneska. Ale veškeré technické prostředky už mnohdy proto máme a spíš je to oblasti třeba legislativy do které, a etiky, do které je potřeba ten technický koncept zapasovat, ale nebude už to příliš daleko. Takže je vidět, že ono, já tomu věřím a technologii už tady máme, ty jsi to zmínil přesně, to rozpoznání zvuku, hlasu, inteligence, která podle mě narůstá i s tím, jak více využíváme hlasové asistenty a vizuální analytiku. A co bude dělat člověk, respektive jak se na to připravit? Co by měly dělat firmy k tomu, aby se tady na tu budoucnost připravili a aby nebyli jenom reaktivní? To znamená, neřešili robotizaci až v momentě, kdy opravdu budou mít velký problém s lidmi nebo naopak budou moc pomalé, ale aby už dnes dokázali nejenom přemýšlet dlouhodobě automatizace, ale vůbec bavit se o tom, co automatizovat, zjišťovat, jaké kompetence budou potřebovat. Jak se na to připravit, tady na tu budoucnost? Samozřejmě sledovat trendy. V tomto směru je rozhodně dobré se rozhlednout za hranice a i za hranice Evropy, protože mnohé z inovací už se dneska dějí mimo Evropu a mnohdy rychleji. Ještě další věc, když jsi zmiňoval, co se odehrává všechno v průmyslu a u firem. Tady možná budeme svědky dalšího transferu, jako byl kdysi ze zemědělství do průmyslu. Takže i v průmyslu těch lidí nebude tolik potřeba a budou zase nacházet své budoucí práce ve službách. Ať už v službách čistě komerčních, nebo například někde asistenčních, více lidí prostě ve zdravotnictví a tak dále a v podpůrných sociálních službách. Což v případě České republiky, kdy tuším průmysl dělá 35-40%, nevím přesně, tak když tolik HDP a tolik lidí je tam zaměstnáno, tak samozřejmě těch lidí je docela dost, kteří tam dneska pracují. Těch lidí tam docela dost, ale pořád nám to nestačí. Víceméně nedostatek lidí byl hlavní brzdou našeho další růstu HDP v posledních 5 letech. Že jsme nebyli schopni expandovat, především díky té nízké úrovni automatizace, tak jsme nebyli schopni expandovat, protože jsme neměli na tu tradiční pojetí výroby dostatek lidí. No, takže ten tlak zvýšit úroveň automatizace a robotizace nám pomůže jednak růst, a za druhé, opravdu ty lidi použít třeba do budoucna i mimo ta výrobní odvětví, tam, kde mnohdy na to kulháme. Když si viděl během pandemie, že jsme zjistili, že máme poddimenzované prostě hygienické stanice, sociální služby a podobně v některých oblastech, tak nebojím se o to, že bychom do budoucna měli pro lidi uplatnění, to určitě ne. No nebo všichni se dívají pořád na růst produktivity a zvyšujeme produktivitu, nebo budeme pracovat méně. Což si myslím, že je taky téma, který se hodně řeší. Když se bavíme o budoucnosti, tak se samozřejmě dostaneme i k tématům. A já jsem to schválně přeškrtl, protože ty trendy, na které robotizace
navazuje, tak jsou trendy, které už nejsou trendem budoucnosti. To znamená, bavíme se o automatizaci, bavíme se o zvyšování produktivity, ale samozřejmě dostáváme se i k udržitelnosti, což je téma, které jsme probírali. Já cítím, že je pořád silnější a silnější. Když jsem si dělal rešerši, tak jsem narazil na pár vašich projektů, kdy jste dělali nějaké průmyslové 3D tisky z odpadu a tak dále. Ale co všechno dneska buď umí roboti, nebo děláte tady v té oblasti a souvisí to s těmi trendy, o kterých se tady bavíme? V první řadě my se už u návrhů všeho, a to nejsou jenom roboti, jsou to i elektromotory, které ABB vyrábí, řídící systémy a tak dále, tak se snažíme, a už po dekády, doopravdy o co nejnižší energetickou spotřebu. Tady je hodně ten silný švédsko-švýcarský otisk v naší kultuře, kdy obě dvě jsou to země, které ukazují, jak se s ekologií doopravdy jako dá nakládat a jdou tady v tomto vzorem. Takže my jsme měli roboty s nižší energetickou spotřebou, než bylo třeba na trhu běžné už před dekádou. A pokud máš někde na automotiv výrobní lince, která dává dohromady tvou karoserii například 700 robotů a dokážeš ušetřit... 700? 700, bez problému 700 na jedné lince. No a pokud ušetříš 5-10% energie, jenom tím, že ten robot už je od začátku lépe optimalizovaný během návrhu a umí lépe řídit své pohyby, tak aby dobře využíval například i gravitaci svého vlastního těla, tak to jsou ohromné úspory, protože ta linka jede neustále téměř prostě bez vypnutí. Což je aktuální téma. Jo, takže to je jedna oblast. Druhá, ty máš záběr do našeho centra, to byl ten předchozí, které je konkrétně v Ostravě, a tam my s oblibou říkáme, že těm robotům vdechujeme druhý život. My cíleně z trhu použité roboty již skupujeme a následně po modernizaci je zpátky prodáváme na trh. Takže to je další z ukázek, že nakonec to nemusí skončit někde na šrotišti, protože je tam mnoho, ať už prvků vzácných zemin, je tam mnoho mědi a podobně, a tady v tomto pojetí to určitě dokáže vygenerovat do budoucna více hodnoty, než kdyby to bylo čistě přetaveno jako šrot. A co se tam recykluje nebo znovu používá, reuse? Je to, že ty mechanické části předpokládám, že někdy můžou zůstat a jsou to spíš ty pohybové a inteligentní jednotky, ne? Které se nejvíc rozvíjejí. Klepeš na velice, velice dobré dveře tady v tomto, protože dneska my už i díky sofistikovaným algoritmům dokážeme zjistit, které z těch mechanických částí jsou v jaké kondici. To znamená, není to takhle, že by nutně všechny musely být prostě vyměněny. Jo? Jednak ten robot po dobu své životnosti ukládá data o tom, jak byl používán a které z těch částí trpěly více a které méně, protože každý robot má samozřejmě jiný pracovní cyklus, pracoval v jiném ergonomickém cyklu. A na základě ještě další analýzy, kterou provádíme u nás v Ostravě, tak dokážeme zjistit, co doopravdy vyměnit, co ne. Takže přistupujeme k tomu velmi selektivně. Vždycky modernizujeme řídící systém a software, ale to použití z toho, tak jak to k nám přijde, tak jsou to vysoké desítky procent, jo, z toho robotu. Mnohdy si kupují zákazníci, kteří třeba mají i zájem o generaci staršího robota, protože mají podobných 30 na lince a nechtějí tam zavádět prostě nový typ. Mají třeba i náhradní díly na tu předchozí generaci, takže je to rostoucí trh, tady tato oblast. Takže bude nějaký za chvilku bazar e-shop s použitými roboty, které si budete moct nakoupit? Tak vzhledem k tomu, že za posledních 5 let se množství průmyslových robotů zdvojnásobilo. Jo, takže se samozřejmě dá očekávat, je to podobné jako například prostě u aut, že tím, jak roste ta instalovaná báze, tak logicky se bude nabízet i k odkupu více a více robotů a my víme, jak se s tím poradit. Super. My tady máme ještě jedno video. O co se jedná tady v tomto případě? Je to nové pojetí výroby, my tomu říkáme skutečně jako flexibilní systém tady. Flex flow, kdy vyrábíš něco identického, jako bys vyráběl ve výrobě, kde bude neustále přijíždět několik vysokozdvižných vozíků a mezi tím ještě jeřábem budeš obsluhovat transfer dílů mezi jednotlivými pracovišti, tak tady se jedná o systém, který je kompletně obsluhován automatickými pohybujícími se roboty.
A zároveň je i od začátku koncipovaný tak, aby právě vykazoval vysoký stupeň flexibility a pružnosti do budoucna. To znamená rychle přestavení na jiný druh výroby, právě ta rychlá individualizace, tak jak jsme se o ní bavili prvé. A není už to něco, co je daleká budoucnost, naopak takovéto linky jsme už po Evropě realizovali. Což je přesně v tom kontextu automatizace, flexibility a všech těch trendů, které dneska naši zákazníci řeší. Víte, díky moc. Možná ještě naposled jedna otázka, to je, my se tady vždycky bavíme, co je za horizontem, co vyžád, tak co vás čeká v následujících měsících, nejbližších letech, ať už vás jako ABB nebo tebe, co zrovna řešíš a jaké projekty a iniciativy jsou před tebou, na co se těšíš a co naopak podle tebe, ať už pro vás nebo pro vaše zákazníky, bude výzva, na kterou je potřeba se připravit? Jako těch výzev je tolik, kdy za posledních 25 let, když se člověk baví s matadory, kteří jsou v ABB ještě hodně díl než já, tak říkali, takovou dobu jsme prostě nepoznali do tady tohoto. Jako určitě to klade důraz na to být ještě mnohem prostě pružnější, než jsme v těch posledních dekádách byli. Doopravdy poradit si umí ti, kteří nakonec nesvěsí ruce do klína, zhání komponenty po světě, přemýšlí nad redesignem mnoha prvků. To znamená to, že aktuálně třeba na trhu nejsou některé druhy polovodičů, tak to znamená, že nepřestaneme něco vyrábět, ale velice rychle jsme začali v mnoha oblastech redesignovat a používáme tam věci naopak, které ty dual ty mají mnohem kratší. Určitě bude růst význam softwaru a obecně digitalizace, tak jak se o ní bavíme. Vidíme to nejenom u nás, zákazníci chtějí mít mnohem lepší přehled o své výrobě. A to nejenom s ohledem právě na cyklové časy a produktivitu, ale právě i na tu energetickou spotřebu. Protože pokud ti někde náročný stroj za den dokáže běžet, dejme tomu třeba o 3/4 hodiny méně, nebo nemáš ho jen takzvaně plevelně prostě zapnutý zbytečně, tak šetříš velké peníze, které dneska jsou doopravdy jakoby velké a stále větší a větší. I ten tlak na energetickou náročnost všeho prostě, co děláme, tak do této doby byl víceméně platonický. Jo, já musím říct, že investovali spíš ti, kteří investovali z důvodu uvědomění a ten propočet tvrdý prostě přes peníze vždycky byl nazírán velice v krátkodobém horizontu. Nicméně i ten už dneska funguje. To znamená, i v krátkodobém horizontu se investice do úspor vyplácí, což na druhou stranu je velice dobré zjištění. Já jenom bych ještě divákům posluchačům chtěl říct, a teď to neberte jako reklamu, ale já vždycky říkám, že v oblasti technologie a inovací je potřeba navazovat technologická partnerství a přistupovat ke spolupráci nejenom tak, že jdu za vámi a vy mi něco prodáte, ale opravdu spolu s technologickou firmou, jako je ta vaše, tak se bavit o tom, jaký mám provoz, jaké mám problémy a společně zjišťovat, jestli náhodou bychom technologicky nemohli vyřešit nějaký problém. Co můžou dneska udělat firmy, které o robotizaci, automatizaci uvažují? Jaké jim dneska nabízíte služby? Co můžou udělat pro to, abyste se s nimi pobavili o tom, jestli náhodou by vaše řešení nebyly pro ně vhodné a co by se dalo v této oblasti udělat? Je to vždycky oboustranná, já musím říct, obohacující diskuze. Když někam přijdeš na místo, tak samozřejmě čerpáš už z předchozích případů, které jsi v podobných výrobách někde aplikoval. Na druhou stranu, ta výroba v tom daném místě je vždycky konkrétní, vždycky individuální a ten zákazník mnohdy sám velice dobře ví, kde ho takzvaně tlačí bota a snaží se nás navést. Naopak, my ho zase zásobujeme tím, co jsme viděli a co jsme už realizovali předtím, takže je to vždycky nějaké vzájemné obohacení a nakonec ujednocení se na optimální konceptu. A není to pouze u nás. Tak, jak jsme už dneska párkrát dotkli automotiv, tak celý automobilový průmysl tady pomohl vygenerovat stovky systémů integrátorů, kteří umí integrovat roboty, mnohdy umí pracovat velice dobře s různými periferiemi. Někteří se zaměřují třeba na pouze jednu úzkou oblast a v té dosáhli vysokého mistrovství. Takže zákazníci mají samozřejmě šanci čerpat z celého tady tohoto portfolia těchto firem.
které jsou mnohdy regionální, takže i jim velice blízké. Myslím si, že v tomto směru v České republice máme ideální podhoubí se posunout směrem dopředu, že ho plně nevyužíváme. Je to doopravdy neplně využitý potenciál toho, co tady to technologické zázemí nabízí. Takže musíme chtít, musíme se pravidelně bavit, být otevření a diskutovat možnosti a možná být i trošku odvážní v tom jít do více inovativních a do více inovativních řešení a řešení, která budou, jak se řekne hezky česky, future proof, odolné vůči budoucnosti. Vítě, díky moc za návštěvu, držím palce, co vám daří nejenom v robotizaci a automatizaci a těším se na další naše diskuze. Taky díky, Filipe.